Pokud hledáte ideální rodinný dům v Praze, tento patrový dům v Ďáblicích s dispozicí 5+1 a užitnou plochou 224 metrů čtverečních je skvělou příležitostí. Přízemí vám poskytne prostorný a prosvětlený obývací pokoj a místnost pro hosty. Dále je zde velká kuchyně, včetně moderních spotřebičů, jídelním prostorem a vstupem na zahradu a nechybí zde ani koupelna. Ve druhém podlaží jsou dva dětské pokoje, ložnice, druhá koupelna a šatna se vstupem do půdního prostoru. Svá auta zaparkujete ve dvojgaráži, která je součástí domu. Na zahradě se nachází pergola s místy na sezení, odpočinek nebo grilování. Pro uskladnění poté kůlna. Dům se nachází ve velmi klidné lokalitě a na dosah ruky je pro volnočasové i sportovní aktivity Ďáblický háj. S pozemkem o velikosti 832 metrů čtverečních je tento dům ideálním místem pro rodinný život. Pro více informací nebo domluvení prohlídky mě neváhejte kontaktovat.